Vítáme vás v areálu Agrospolu Malý Bor. Naše akciová společnost hospodaří na zhruba 2200 hektarech zemědělské půdy. Investovali jsme do nových stájí, které odpovídají nejmodernějším požadavkům na welfare zvířat. Stáje byly vybudovány s pomocí prostředků z programu rozvoje venkova. Jsme rodinná farma, naše dva produkty jsou maso a mléko. Veškerá rostlinná výroba je zaměřená na produkci krmiv právě pro ty zvířata v té stáji. Takže veškerá produkce obilovin, trvalých travních porostů slouží právě pro uspokojení potřeb těch zvířat. Kravičky se necítí dobře, jak jsou v zatuchnutom prostředí, v kterém je špinavý a znečistený vzduch. A proto se stáje pro naše dojnice snažíme stavať, aby byly maximálně vzdušné. Základem vzdušné stáje je její obrovská kubatura. Kedy vlastně chceme, aby na každých 100 kg živé hmotnosti dojnic jsme mali aspoň 6 metrov kubických. Pri vysokoužitkových stádach je ešte vhodnejšie túto kubatúru navýšiť. Vysokú kubatúru zabezpečuje šikmá strecha, ktorá je ukončená strechovou štěrbinou. Cez túto strechovú štěrbinu uniká kontaminovaný znečistený vzduch a cez bočnú stenu je nasávaný čerstvý vzduch, v ktorom sa dojnice cítia najlepšie. Preto steny nechávame maximálne otvorené a zakryté nejakou zavínacou plachtou. Z boku ty plachty se otevřou, takže z hlediska toho prouděního vzduchu nejsou potřeba tady ani nějaký ventilátory. Strechová štěrbina a velké otvory na bokoch stájí umožňují, aby do stáji prenikalo denné světlo. Kravy jsou v těchto vzdušných stájech ustajněné celoročně. V zime klesá teplota často aj pod nulu a jsou velké mrazy, ale je důležité, aby jsme stáji udržali teplotu nad nulou. Teplota medzi 0 až 15 stupňov im veľmi vyhovuje. Aby sa dojniciam pohodlne oddychovalo aj v zimných chladných mesiacoch, je dôležité, aby podstielka bola suchá. Telatá nie sú až tak termorezistentné ako dospelé kravy. A preto sa počas chladných zimných mesiacov o nich musíme lepšie postarať. Doprajeme im teda viacej podstielky, ktorá by mala byť samozrejme čistá a suchá. Taktiež im doprajeme trošku viacej mlieka, aby mohli vyrovnať tú spotrebu energie pre zachovanie telesnej teploty. Myslím, že je vidět spokojený zvířata. Vítám vás v zemědělském družstvu Brloch. Náš zemědělský podnik hospodaří zhruba na 1400 hektarech zemědělské půdy. Celou svou výměrou hospodaříme v chráněné krajinné oblasti, takže jsme víceméně vázáni určitými omezeními a určitými pravidly hospodaření v této oblasti. Takže tomu přizpůsobujeme i chov skotu. Chováme zhruba 350 dojných krav a 250 masných krav, plemene a Aberdeen Angus, vše v základním stádu. Nyní se nacházíme před stavbou zimoviště, které jsme realizovali na parcele bývalého starého kravína. Stavba byla realizovaná s podporou programu rozvoje venkova a nyní teda slouží pro ustájení masných zvířat v zimním období. Na zimoviště navazují pastviny, kde stádo, které zde vidíte, je víceméně od jara do podzimu, probíhá jeho venkovní odchov se všemi atributy, co se týká welfaru zvířat a přirozeného jejich způsobu života. To znamená, základem je, aby měli teda samozřejmě pastvu a aby měli dostatečný přístup k pitné vodě. Pastviny jsou samozřejmě oploceny a jinak o zbytek už se starají zvířata sami. To znamená, kde chcou, tam si lehnou, kdy chcou, se napasou, kdy chcou, se napijou. A víceméně jediná jejich starost je starost o telata.